Tohle je popruh, který vám chci teď v rychlosti představit a hned se taky dozvíte, já vás zdravím, proč jsem se zbavil popruhu Magpul MS3 Gen 2, že jo, teď ten nejaktuálnější, a proč jsem si pořídil právě ten úžasný český popruh, v Česku ušitej. Pravda, je na něm jedna americká součástka, vlastně dvě, a to jsou karabinky, které se na tom popruhu, ty jsou od americké firmy CSI, takže jako to je jediná součástka, která je z USA, ale jinak popruh čistě český, v Česku ušitý a vyrobený, takhle krásně ho dostanete zabalený. Tady je napsáno v té spodní lince té vlaječky: buďme připraveni. Popruh používám na svoji dlouhou zbraň, což je puška CZ Brand 2 MS, žádná jako novinka, já už jsem ji tady mockrát ukazoval. Sliboval jsem, že taky s ní natočím video po všech těch kurzech záloh státu, kterými jsem prošel, a jak ta zbraň po několika stech nebo několika tisících teď už výstřelech vlastně vypadá. Právě na ty kurzy jsem používal ten magpulácký popruh, neseděl mi ze dvou důvodů. Za prvé je to taková velikánská soustava vlastně toho popruhu, takových karabinek, než si to na sebe naštylujete, tak to hrozně dlouho trvá do toho proniknout. A potom vlastně tou hlavní příčinou, proč jsem se ho zbavil, tak to byly karabinky, které na tom magpuláckém popruhu byly. Jestli znáte ten magpulácký, takhle je tam taková jako jezdící pojistečka, která jezdí příčně v té karabince, kterou odcvaknete nebo odjistíte a pak teprve to jde zmáčknout. Otevře se takový očko, takový zobáček, vlastně dáte to do voka té zbraně, pustíte to, zobáček zacvakne se a pojistkou to zajistíte. Jenže když máte na sobě nějakou vestu, zásobníky a tak dále, tak ta pojistka se mi stávalo, že se dost často odjistila. No ale jak je ta karabinka na to mačkání, není to klasická karabina, řekněme ten styl horolezecký, nebo prostě tak, jak známe karabinu, tak pak si to na sebe přitlačíte, zamačknete něco a dvakrát mi puška upadla normálně, jo, takže jsem si říkal, že to není cesta, navíc přechod z jednoho bodu na dvou bod, takový komplikovaný. Ještě vlastně na té pušce na levé straně svítilnu, takže tam úplně je vyloučeno, abych to dostal, a potom tu karabinu, kterou zapínáte jako na plocho, tak dávat přes tu pušku na druhou stranu, do toho druhého voka vlastně sem. Tak se to tam tak jako příčilo různě, nedobře se mi s tím popruhem žilo. Takže téměř jako nepoužitej, no moc není jak zničit. Tak jsem ho teda jako poslal do světa a místo toho mám popruh nový, bádal jsem, co teda jako si pořídit, a volba padla na tenhle český popruh PZMK2 Fibua. Už je to druhá generace toho popruhu, ta první už se nevyrábí, neprodává. Tahle druhá generace vznikla právě na popud, nebo vlastně na základě připomínek lidí z ozbrojených složek, kteří měli k tomu prvnímu popruhu, tak je tenhle popruh, ta druhá generace. Já pak dám link asi dolů pod video, abych tady úplně v okatě nedělal reklamu, protože to nic nemám. Takovýhle úžasný pitíčku dostanete popruh, takže se ho vybalíme. Já už jsem měl venku, já jsem překvapený, ale už jsem ho samozřejmě měl, už jsem ho zkoušel. Tak ho z toho dostanu. Tak, a už tady máme krásný dvoubodový popruh. Já jsem si, ta barva se jmenuje Ranger Green, jestli si dobře pamatuju, nebo je napsaný. Jo, Ranger Green je barva. Takže hezká, milá barva. No, popruh samozřejmě, jeho použití je velmi, velmi snadný, protože si ho na sebe
navlíknete, srovnáte karabinkou, spojíte a už jako si tady můžete zavěsit pušku. A jo, teď se právě u těch karabinek, jsou to tyhle krásné klasicky zacvakávací karabinky, které jako hned tak nepovolí. Jo? Není tam žádná zbytečná pojistka navíc, co by se mohlo vycvaknout a musíte jako znatelně na to zatlačit, aby se otevřela a z toho očka vypadla. Takže drží krásně, navíc přechod z jednobodu na dvoubod je skutečně bleskorychlej a ten popruh je mi hrozně sympatický. Krásně se s ním pracuje, žije, je to úžasný. A i té pušce jako velmi, velmi sluší, jo. Takže když potřebuji si nasadit pušku, tak prostě jenom takhle cvaknu. Neprcám se tady s pojistkou ze strany na stranu, s cvakátkem, s motýlkem nějakým a pušku už mám krásně, jsem si bouchnul do stolu, nevím, jestli to bude vidět, ale už ji mám krásně připravenou takhle na použití. Jo? Takže z tohle popruhu jsem fakticky hrozně nadšený a jestli ho někdo máte, tak klidně napište, případně i vy vaše nějaké zkušenosti, budu za to strašně rád, ideálně dolů do komentářů. A teď teda rychlý přechod na ten jednobod, a je tam samozřejmě třeba se trefit taky. Ale i když to mám na té z druhé strany té pušky teď konc, tak tím, že je to krásně klasická karabina, tak do všech stran se vejde. Jo, ten popruh mi takhle jako bude přes tu pušku asi jako vyset, když to bude na zádech. Tak, ale nic jiného se mi s tím neděje. Žádná pojistečka, chňapátečko se mi nevyhákne. Takže jako tohle je za mě fakticky skvělý. A kdyby ta puška vysela, do toho nacvakne jako mnohem z nás. Takže já jsem za ten popruh hrozně rád, musím říct. A prostě tak jsem šťastný, že ho mám, tak jsem vám chtěl ukázat. Tak teď si z toho dostanu. Kdybyste chtěli, tak se ho kupte. Za mě prostě to je 1000 korun, není to žádná šílená palba. Dneska mám pocit, že ten Mac polácký stojí minimálně 1900, jo, nevím, teď jsem dlouho nekoukal na ty ceny, ale já jsem si pořídil tenhle PZ MK2 Fibua, když zapátráte na internetu, nebo jak jsem říkal, dám odkaz pod to video a já jsem z něj úplně hrozně nadšený z toho popruhu. Fakticky je úplně boží, no, to slovo nemám rád, ale i to utažení funguje parádně. To na sebe teda zacvaknu, tak. Jo, a tady si můžete povolit a zase potom si to utáhnout, jak bude potřeba a funguje to parádně. Potom na jeden drb to když tak, kdybyste za to tady vzali, třeba rychle máte na sebe, že, nastavený popruh, aby byl na tu pušku nějak. Já si to ještě přitáhnu. A když potřebujete ho ze sebe rychle nějak sundat nebo povolit, tak za to potom jenom, když si to držíte, tak takhle drpnete a popruh je pryč. Jo. Takže fakticky parádní věc, vymakaná. A jsem strašně rád, že ho mám a že takhle bezvadně funguje. Úžasná věc, takový popruh a přitom taková blbost, jak se říká.
Díky za shlédnutí videa a zase někdy příště. Jo, ještě budu mít něco potom k zásobníkům, jak jsem měl předchozí video o zásobnících, tak mám naprosto zásadní objev, ale o tom příště. Díky, čau.